No nic, rád jsem tě viděl, hodně štěstí, jinak unsub, of course. A nejsi už ani subnutej. No ty myslíš na YouTube, a tak to jo, to je jedno. Gran Turi je lepší. A na tuhle sezonu jsem čekal jak něco. Já nevím, já jsem jako Top Gear jsem vždycky viděl jenom pár nějakých dílů. Nekoukal jsem na to nějak jakože, oh, další díl Top Gear, rychle podívat. Prostě jenom, hele, dávaj Top Gear, ok, tak to je dobrý. A Grand Tour jsem viděl, viděl tu první sezónu, ne celou, většinu, nebo možná celou, nevím. Nevím, kolik to mělo dílů. Každopádně nějaký díly jsem viděl a jako bylo to dobrý, ale přišlo mi to strašně takový, už moc umělý, jako. Oproti tomu, bylo to něco jiného, to za prvý, to je asi jasný, ale už to nebylo prostě o těch autech asi, no. Jak to bylo dřív, protože ne, že by mě to asi nějak úplně zajímalo, protože spíš vždycky byly vtipný ty jejich nějaký gegy a sketchy a tohle z toho, ale tady to je takový jako megalomanský strašně všechno. Úplně jsem nepochopil, jako třeba to byl snad možná ten první díl, nebo jeden z těch prvních dílů, kdy oni byli jakože na nějakým vojenským cvičišti a byli v nějaký jakože operaci nebo v nějaký akci cviční. To bylo úplně mimo mísu, jako totálně. No. Tady to bude problém. Jo, největší problém bude to, že tahle naše armáda nemá vůbec pomalu pěchotu. Quarreles! Která by... která by mohla se postavit jejich pěchotě nebo jejich jízdě. Budeme muset povolat rychle tu... ty další jednotky. Ok, tady... Joj! Proč se mi zase označila? Jo, já jsem zmáčkl CTRL A. Ok. Of course. Of course, why not? Ty se mohla potrhat smíchy. Podle přípravy soudím, že se inspiroval rozmístění barbarů z bitvy na začátku Gladiátora. Gladiátora jsem viděl tak dávno, že jsem ho v podstatě už neviděl. OK. Jo. Problémy budou dělat jejich děla. Dělat jejich děla. Ty krásou, on se rozmístil docela vzadu. Ale pozor, fan chaosák není úplně hloupej. Jo, tak to je dobrý. Proč já nemůžu bojovat proti těm hloupým? Blbej matchmaking. Já jsem... úplně dobrý v tom a... tak bych taky měl být s ne úplně dobrými. Katapulty budou trošku problém, protože jsou mi k ničemu.
On se bude přesouvat na nás, pak se zařadíme tady, takže to bude útočit takhle. Což není úplně ideální, asi. No, uvidíme. Já. Máme ještě jedny kušníky. Tak to v tom případě dopadly dobře. Já si myslím, no, barbaři vždycky dopadli dobře, ne? Zvlášť, když bojovali proti Římanům. Hele, nakonec to vyhráli a to je to nejdůležitější. Ono by teda chtělo, bylo by lepší mít semknutější pozici, protože jejich armáda je tvořena převážně jízdou. Tyhle hordy chaosu mají váleční vozy. Hodně regimentů jezdectva. Obry. Kde jsou naše katapulty? Naše děla? Hele, už se blížíme. Už jsme pálili. Ale tady jsme pálili. A vedle jsme pálili. Ujojks! Ty koule dobře odskakujou. Oj. Ups. Nějak nám tady prosakuje jezdectvo. Na pravém křídle. A... Tak úplně ideální. Takže vy se postavte rychle semhle. Vy se rychle postavte. Co to je zač? To jsou jenom válečníci. Tak to bude bolet. Ryb, váma bych nechtěl být, pánové válečníci. Tak, dobrá. Hele, katapulte, na co ty vůbec střílíš? Jako na nic? Jako, chceš mi říct, že jsi ještě nevypálil křepčícího goblina? Mimochodem, oni mají, kdo neviděl? Ne, pálej. A to jsou normální katapulty? Jo, tam není goblin. To má vlastně jenom Grombrindal. Přivázanýho takhle goblina na tom. Jop, tady to bude bolet, tady to bude velice bolet. Proto vy se zastavte zde, vy začněte okamžitě pálit na ně. A vy... Vy se natočte. Natočte se, dejte to na YouTube a budou z vás hvězdy. S tím se počítalo, ale nejsem na to připraven. Takže vy dva regimenty budete bránit naše střelce. Naše dělostřelectvo. Tak, vy půjdete semhle. Mimochodem, tihle kušníci by měli začít brzy pálit a my budeme soustředit palbu. Ne, oni si vyberou cíle. Tak. Se jenom označím, abych s nima mohl rychle šoupnout. A to teď. Tak, začíná se to tady... Hromovládní palte na ty jejich obrněné jednotky. Tady nám jde jízda do katapultu, ano. Hoďte jim tam pár náloží, horníci. Vy zkuste zasypat
Tyhle ty, vy vyražte proti vozům, vypalte na ně, rozkazy rozdány, hezky, plamenomety na ně. Pal. Je zde ten zapnul, vypnul strany, které mají nastavený strany, že budou držet své pozice, nebudou pronásledovat ustupující cíl, ano, děkuji pěkně, to jsem všechno potřeboval. Kde je ten jejich vůdce? Vůdce lítá. To není dobrý. Znáš Zula Europe? Nevím, neznám. Nevím, co to je. To je rozdáno. Vy jste zde. Vypalte. Jsou v dosahu těch? Jsou, hele, palte na ně. Soustřeďte palbu na jeden, pak soustřeďte palbu na druhý. A kde mají obry? Tady mají obry. Taková špatná kopie CSGO. Aha. Tak to jo. Co tady ti naši? To se bude hodit za chvilku. Pojďme sem trošku se pohnout. Heleme si. Tak. Jo. Ne, neselhalo. Já myslím, že to selhalo. Wow. Yikes. Před! It is a reckoning. Kill them. Move to attack. Thunderous. And yes. Před! To jsou trollbíci mimochodem. Okay. Tady se úplně kochat nedá, hele. Jo, hele, ideálně. Dělo... Problém těhle děl je, že bojuje úplně do nejposlednějšího možného momentu. Bojuje tedy furt. Což není úplně ideální. Kde máme tohodle? Zdy. Jo, hele, pojď se přiblížit sem. Ty, to se ti teďka úplně jako asi nehodí, ty, tady by se to chtělo sformovat, pánové, tady by se to chtělo trošku sformovat. Máme zabíječe a zabíječi hledají slavnou smrt a slavná smrt je čeká v boji s obrem chaosu, takže schutí do toho, pánové, já vám to přeju. Budou se o vás pět slavné chorály. Pěchota... Jejich pěchota nás poctí návštěvou až v druhé vlně. Což si úplně jako asi nestěžuju, protože všechno najednou by to nebylo ideální. Vy pánové, palte na ně. Jo, tady nám trošku dochází pěchota. A bojovat nablízko s kušníkama musíme. Nejsou kušníci, to jsou horníci. To jsou horníci. Výborně. Někde máme ještě nějaký problém? Katapult. Co dělá katapult? Katapult pálí sem, katapult tepal sem. Tak, ty další dva katapulty, tenhle ještě operace schopný, takže by mohl házet nějaký šutry sem. Máš tam helikoptery, tak je pošli na dělo. A než se tam dostanou, tak ty děla budou mimo provoz. Pokud teda udržíme pozici. Což možná neudržíme. Jo, některé vozy projeli. Jo, vemte sekery hoši a pojďte to hezky po staru. Hele, pojďte tady vybombardovat tuhle pěchotu. Tady to není úplně ideální. Skolte toho obra!
vy zaměřte palbu sem na ně, vy otočte se, palte na ně. Oj, tady trošku prohráváme. Ano, oj, ne, máme pěchotu někde? Máme nějakou pěchotu? Zde máme pěchotu. A ně. Na ně. Quarrelers, zpět. Jak to vypadá zde? Hoši. Vemte si ty kanony zpátky. Tady se to rozpadá. Oj! Dobrá. Tohle křídlo je v klidu, chci říct. Jízda tady furt. Tyjo, kde nekonečný zástupy jezdeckých jednotek mě tady trošku začínají. Pojďme sem. Tohle potřebujeme. Dělej, hoď to tam. Cool. Už nemáte munici? Hej. My nemáme munici. Za tohle. Posádka katapultu tady. Ne, mimochodem jako není úplně nejlepší, nejzkušenější armáda tohle. Pojďme. Tady v pohodě už. Víceméně. Okay. Ne, palte na ně, tady je stále příliš mnoho. Joj, pánové, vy rádi asi umíráte, co? Akeo, proč ne? Před, pal. Vy postarejte se o tyhle, protože ty se sem úplně ženou, jako by s náma chtěli se bavit. Ten je tam taky? A proto. Bojujte s tou pěchotou furt. Thunderers. Ale vy tam běžte taky. Oix. Jsou lamači? My tady sedí lamači a nic nedělají. Jo, pojďte na ně.
Dobrá, tady jsme to ubránili, jakž tak. Děla zničena, posádka. Kde jsou ty gyrokoptéry? Dobrá, ok, tady teda, Tady to nevypadá úplně nejlíp. Jak to vypadalo, že to bude dobře, tak se tam zjevily ještě tři regimenty jezdců. A přidali se trošku později. Ale už to vzdávají, už troubějí na ústup. Hlavně ty naše armády nebyly úplně doplněný. A jeden regiment nám chyběl. A nemáme úplně nejlepší jednotky. Máme dlouhovou síť. Ale máme jenom dvě lamače. A máme i válečníky obyčejný. Jo, a zase, to musí být bug, nebo já nevím, co to je, ale dokud nezabijete to jejich dělo, nebo respektive tu posádku, tak ta bitva prostě neskončí. Ta jejich posádka, to jsou trpasíci chaosu, mám takový pocit. Oni se prostě nevzdávají. Ha, zabíječi proti ním. Poslední dva zabíječi. Poslední jeden zabíječ. Z celého regimentu. On člověk by si je měl šetřit, že jo? Jsou to drahé jednotky, elitní jednotky. Oj! Ale prostě zabíječi. Ti odpřísáhli, že najdou smrt v boji. A pokud bychom jim to nedopřáli, tak by na nás byli velmi naštvaní. To dělo tady kam vezou, ještě někam. Ještě si zastřílet. Ach jo. Ok, Joši. Pirhovo vítězství. Jo. Co nám dělalo úplně jako největší problém, bylo asi tak nějak všechno. Ne. Překvapivě ty jejich elitní, nebo ta nesvůdná pěchota, jakože splozenci a trolové, ani moc ne. Nevím teda, jak v rámci druhé armády, ale tahle teda ne. Navíc jejich generálové jsou 30 úrovně. Já mám jenom tady s tímhle mám nějakou 7, 12, no přes 20 to nejde, takže to je další problém, ale pěchota až na tuhle jako super nejelitnější pěchotu v pohodě, jízda nám dělala samozřejmě největší problém. Protože tam úplně nebylo něco, co by si poradilo, kromě hromovládnejch. Naši střelci samozřejmě si činili, a děla ani moc ne, ale ty pak jsem nechal útočit čistě jenom na těch kanony, kterých se zbavili, co bylo rychlý. Oni jsou už hodně vytrénovaný a umí střílet. Katapult se činil, dobře. Jo, vidíte, že tyhle válečníci trpasičí, prostě to nemá šanci proti těm jednotkám. Jenom 5 a 9 a jsou vymlácený totálně, ty regimenty. I dlouhovou si mají trošku problém už, jo, taky to nedávají úplně. Na to chce prostě mít lamače. Lamače železa a asi i ty slayery, no. Nevím, jak dopadla ta druhá armáda. No, mimochodem tohle je typická trpasičí kampaň, teda, co jsem zatím hrál. Loading do bitvy, z bitvy, neskutečně dlouhej, kola se nahrávají taky šíleně dlouho.
že většinou z nějakého 50-minutového dílu bylo tak třeba 35 minut a konec. Jo. Strašně dlouho to trvá. Kolik jsme měli rozmístěných? Téměř 2000. Přišli jsme o 1100, o 1200. Okay. Měli rozmístěných 1300 zhruba. A přišli o nějakých 900. Jako celkově za to jsme měli tak o třídu až dvě horší jednotky než oni. Já vůbec nevím, jak má chaos stupňovaný ty jednotky, protože jsem za něj nehrál. Jako znám splozence, znám troly, znám asi obra, ale tu pěchotu nevím, jak je a jízda, jak je stupňovaná, jestli to je nejlepší jízda, nebo ještě nějaká lepší, ale rytíři chaosu zní už docela jako obstojně. Obři nám neudělali vůbec žádný problém, překvapivě. Ono, když na ně zaměříte palbou z kuší a z těch pušek, tak čau. Jo, ani nestůrná pěchota nedělala problém. Ale jízda a ty vozy. To dělal největší. Co ty naši zabíječi, jak to? Jo. Zabíječi všichni padli. Zabíječi všichni padli. Hrdinská to smrt. Vůbec, a horníci, to je slabá jednotka, že jo, ta spíš naruší morálku, ale tyhle morálku nemají, takže to je k ničemu, gyrokoptéra v pohodě. Oni ani nebudou mít moc killů, protože ty regimenty nejsou to zase tak velký, jako třeba v případě, já nevím, Skavenů nebo nějakých takovýhle frakcí. Okay. Stejně nechápu, co na tom tak dlouho trvá. Výpočty nebo prostě něco. Jo, a ono ještě není naše kolo, evidentně. Ale je to prostě jenom špatná optimalizace. Protože to je zase další dva. Oj, oni tady budou proudit furt? Asi. Možná. To tak vypadá. To není dobrý. To není vůbec dobrý, ale. Nazdar Čempio. Nepřišlo ti upozornění od Twitche? A jo, to on to dělá. A z YouTube ti taky nepřišlo upozornění? Nazdar Michale. Je to prostě špatně optimalizovaný, protože v těch nových kampaních, třeba za Piráty, nebo co jsem hrál potom, po nějakým tom DLCčku, já už nevím, jak to přesně bylo. A ty už jeli rychlejc. Jenom ta trpasličí kampaň, protože je založená na nějakým asi původním jako buildu té hry. A pak vyšel patch a DLC a něco, což přineslo tohlensto, to přísežné zlato díky, a tyhle ty bonusy, díky kterému tomu zlatu, tady se ještě má objevit další taková nějaká ikonka, nebo tady, nebo kde to je, která má té frakci dávat bonusy. Já ji tady nemám, ale tohle tady mám, i tohle, ale tady ten, co tady má být, to tady nemám. Takže nějak je to celý pomotaný, zabagovaný nebo něco, já vím. Tady se jenom bojuje, nebo ty jednotky stavíš? To je normální kampaň? To je normální kampaň, no to je. Zjistil jsem, že chytrým vahám chybí alespoň minimální dávka empatie. Co? A jak jsi na to, prosím tě, přišel? Tak. Jo. Thick to ale on je 28, tak to jsem netušil, ale tenhle je 9, no. Tak to jsem netušil, že je 28. Počkej, tenhle je 28, tenhle je 20, ok, to už dává větší smysl. Já jsem si říkal. No, chce to, abys trošku vydržel v tom boji. Tak, no, to je hezký. Tyhle bych potřeboval dorazit. Tyhle bych potřeboval těžce dorazit, ale napsala mi, že jsem tlustý jako prase. Oh.
Feels Batman. A jako myslela to vážně nebo ze srandy? Takže na nás tady budou proudit takhle... Guletor prohnilé srdce, no chlapče, s tím bys si měl někam zajít, asi to není zdravý. Zloděj duší, ok, výborně. Jo, tady budeme potřebovat armádu, hele, a tu nemáme kde vzít, takže to je krásný. Supí hora, můžeme verbovat? Střelce, ale ne pěchotu. To nevadí. Naverbujeme šlechtice. Jo. Fanny Plešoun. Fanny Plešoun, náš nový generál. Ale místní máme zatím jenom takhle, jo. Nevadí. Jak to, že tady není... Okay. Kušníci jsou v tomhle. Já myslím, že jsou tady. Oni jsou tady. No dobrá. Tak to bude chvilku trvat. Evidentně. A co ty jsi zač? Kde jsi vůbec? Ty jsi tady v téhle armádě. Ježiš, ten už má dost těch hrdinů. Nepotřebuje další. Rozhodně nepotřebuje další. Tady bychom mohli zvolit podzemní průchod, ale může nás to stát tu armádu, je to risk. Protože nemůžeme ustoupit s tímhle, takže bychom mohli o tu armádu taky dost dobře přijít. Taky bychom o ní mohli přijít, to by nebylo dobré. Zpátky do pekelné jámy, králové moji. Ano, převezmeme zpátky všechny světy tady. Tak, do tábora se utábor, kdo pak to... Grombrindel, správně, to je náš hlavní trpoš. Co tady dáváme do volného prostoru, ale tady blízko. Tady blízko nic nehrozí. Jak se to poráží tohle? Jak se tyhle armády porážejí? On zdrhá furt, to není fér. To on je silnej docela. Uaj! Kde je Fimbur? Mimochodem. Jo, zde. OK. Ten je dobrý. By the king's command. 60% zkusíme. A neúspěch, výborně, to jsem si vždycky přál. Lehce vem 5x20 armád, no jo, to je jasný, ale spíš jde o to, že oni tam nebyli a teď tam zase jsou a furt přibývají. Jestli to jako je nikdy nekončící cyklus, anebo to prostě jednou jim dojde, že jako nemáme zájem. Jsou jak svědkové Jehovovi. Furt chodí a furt zvoní a nějak jim nedochází, že prostě my nemáme zájem. Ne, nechceme si povídat o Ježíši Kristu. Musíme tohle dohnat, Parchanta. Tak. Okay. Hele, tady už můžeme verbovat konečně něco, ale málo. No, pánové, já vím, že se moc nemusíte, ale musíme vás spojit. A musíme dát nějakou pěchotu a tady máme jenom základ, takže takhle. Já bych ty dlouho si spojil, ale my tady nic jako lepšího teďka aktuálně nemáme a ještě 5 kol mít nebudeme a 5 kol asi úplně nevydržíme, jestli přijdou tihle. A nejhorší, že já nemám nikde nic poblíž, jako.
Pojďme sem, vykašleme se na tohle joudu. A tady máme dvě armády, ty mimochodem jako můžeme poslat. A už tohle asi dokončíme. Tak, výborně, díky. No, poslat v obě jednu. Jedna tady zůstane. Tohle tady, tady budeme potřebovat. Já jsem to mohl srovnat se zemí, ale upřímně můj původní plán s touhle kampaní byl extrémně odvážný smrtí. Jo, to jsem si četl, vlastně zdraví více než 50%. Můj původní plán byl to, že celá mapa bude modrá, zbarvená trpasličí barvou. Jo. Ale k tomu se asi úplně jako nedostaneme. Oj, počkej, co tady máme? Nezlomný. Archaona jsem zabil, Archaon byl úplně easy, jako, hlavně jsme měli menší nedorozumění se savema, prostě můj minulej save neexistuje, buď jsem tu hru minule neuložil, což je možný, a nebo se mi to ztratilo při reinstalu počítače, což je taky možný. To vlastně nepotřebujeme. Jo, to je jedno. OK, tak to potřebujeme, abychom se... A to je... Jo, doba dobíjení, to se hodí. Tak, tady jsme teda to... Tady bohužel budeme teďka muset aktuálně zastavit postup, protože prostě se musíme s touhle armádou vrátit. Nedá se nic dělat. Grot Ulek se bude muset vrátit. Možná jsem měl poslat Ungrima železnou pěst. Třetího krále mimochodem, trpasličího. Pošleme Ungrima. Už bychom přišli o další kolo. Necháme to takhle bejt. OK. Dvakrát v řadě. Jednou šance 85%, jednou šance 84%. Po každý neúspěch. Kamaráde. A všechno má na max, skoro, teda až na tohle. OK. Tak to nevzdej, OK. X-ko procenta, Stojí metr od něho, šance 95% na headshot, minul. Jo. Zkusíme prohledat možnou horu, abychom viděli, co tam je všechno. A my máme munice pro dělostřelectvo, náklady na udržování pro artiléry. Minus jedno kolo, to není špatné. Dobrá, tak já jsem si chtěl podívat na tohle joudu. Ten je doléčen. No, protože vím, že tady byly nějaký armády, které šly prostě do HE. Jo, tady je další. Oni přijeli a rozjeli se prostě kolem dokola. A teď nevím, jestli tyhle, co jsou ty, kteří se vracej, anebo ty, kteří prostě znova chodí. Hele, OK, tak žádná armáda tady už není nikde, jo? Je tady jenom jedna. A tady máme dvě. Pokud se tady objeví další, tak je to podezřelý. Tak je to velice podezřelý.